Dobrý den, já vás vítám u poslední hodiny přírodopisu. Tento týden a příští týden, který je poslední, tak ode mě vlastně dostanete teď jenom z každého předmětu už poslední sérii videí. Z přírodopisu konkrétně tak to budou videa dvě, kterým ukončíme celý ten přehled těch bez obratlých živočichů, tedy živočichů, tedy říjí, nemají ještě žádnou vnitřní kostru. A poslední velikánskou skupinou, kterou dnes budeme probírat, tak jsou členovci. To je skupina, která má asi 1,5 milionu druhů. A kdyby jsme to měli probírat všechno podrobně, tak ani za ty čtyři roky, co máme přírodopis, tak bychom to nestihli probrat. Vy co se jednou budete věnovat entomologii, což je Věda, která se právě zabývá, členovci a zvláště brouky a motýla a tak podobně, tak se tím určitě budete potom více probírat, pokud teda někdo z vás se entomologií budete zabývat nebo jestli budete aspoň jí mít rádi tuto oblast. Pro vás ostatní, tak to byl takový základní přehled o členovcích. Určitě nezvládneme si říct všechno, co bychom si normálně řekli ve škole, ale já si myslím, že pro život a pro to základní vzdělávání, které společně máme, takže to takto z oblasti členovců bude stačit. Rozhodně povím, že na začátku příští roku, vy co se mnou budete pokračovat přírodopis, tak se určitě ještě k tomu vrátíme nějakým opakováním a trošku ještě třeba něco, co nestihnu s vámi projít, tak třeba ještě více probereme, protože už se pomalinku tvoří uvazky a zjistil jsem, že asi ne úplně všechny z vás budu přebírat z přírodopis Pisu, některé zase nepřeberu z dějepisu, některé zase ze zeměpisu. Tak to na škole na druhém stupni chodí, že se učitelé často střídají. Tak když vás přebere jiný vyučující, tak já mu tu informaci o tom, že jsme ty členovci nedoprobrali podrobně, tak mu předám a určitě s vámi bude potom na začátku příští roku to probírat. Teď jsem se trošku na začátku rozpovídala, ale já vím, že tohle první video, které budu točit, tak to že bude relativně kratší, protože to bude povídání. O těch, řekněme, základních uh, takových znacích členovců, jak se oddělují od těch jiných uh, druhů živočichů, jakou jsme tady měli co Měkíšky, Kroužkovce, Žávce a další. Um, v tom druhém videu tak tam už nebudu mít čas se rozpovídávat, protože tam půjdeme na ten systém 1,5 miliony druhů uh, členovců a samozřejmě, si z toho povíme, jenom ty úplně nejdůležitější a nejzákladnější. Takže hluboký nádech a pojďme na to. Takže otevřeme si učebnice nejprve na stránce 66 a 67. Tady už máte rovnou nadepsáno členovci nejpočetnější skupina živočichů. Máme tady obrázek, například sarančete. Jak jsem říkal, mají členovci velmi členité tělo. Tedy to tělo tak tvoří většinou, u většiny skupin, tady třeba i ukážu takto další zástupce členovců, tam patří právě pavouci, raci, tedy koríši, aby jsme si rozuměli, a potom třeba včela, tedy vzdušnicovci a vůbec veškerý zástupci hmyzu, tak většinou to tělo tak je tvoře, členěno na takové tři základní části, tedy na hlavu, hruď a zadeček, tady to v textu máte vidět, možná, že v tomto bude lepší a budou lepší moje poznámky, kde jsem vám to právě v poznámkách tak to rozepsal, hlava, hrudí, zadeček a tady, když se podíváte do leva na obrázek, tak to také i uvidíte. U členovců tak mají články různě velké. Když jsme měli kroužkovce, tak měli články úplně stejné, ale tady mají teda ty články různě. Někteří pro se vás můžou mít mnohem více článků, k tomu se potom později dostaneme. Zároveň také mají článkované i končetiny. To jsme u kroužkovců zatím neměli, nebo u jiných článkovaných organismů, ale tady už jsou článkované i končetiny. Na povrchu, jak je pokožka, která vylučuje zvláštní vrstvu, která se říká kutikula, ta kutikula tak tu tvoří chytin, což je organická látka, a uhličitan vápenatý, tedy anorganická látka, tedy členovci. A já se zase vrátím do učebnice. Tady vlastně to je vidět, jo, to všechno, co je tady na povrchu to sarančete, nebo tady, když to máte pavouka, jo, tak vlastně tam ten povrch tvoří právě tato takzvaná vnější kostra. Jo, tedy nemají vnitřní kostru, jsou to stále ještě bezobratlí organismy nebo živočichové, ale um, mají vnější kostru. Ta vnější kostra má jeden problém. Ona neroste. Takže proto se vlastně musí členovci slékat, a vy to znáte třeba, až budeme si povídat o korýších, tady tak víte, že raci, že se slékají, ale i vlastně ostatní organismy uvidíte občas jejich svléknuté tělní schránky. Takže vnější kostra, k té vnější kostře jinak, tak se přichycují svaly, díky tomu oni potom se mohou členovci pohybovat. No, pojďme na ty jednotlivé. Soustavy, zase jsem vám to tady rozepsal. První, tedy trávicí soustava Trubicovita, od ústního až pozitní otvor, tam myslím, že není pro nás až něco tak zásadně zajímavého. Zebříčkovitá nervová soustava, když se pojáte na ten obrázek, který je tentokrát vpravo mých poznámek, tak tam uvidíte ten řebříček, tedy tak jak už jsme se s tím setkali, například u uh, předchozích zástupců, tedy u uh, kroužkovců, s tím, že většinou teda v hlavě tak mají větší, ty uzliny a z nich teda potom jdou ty nervové provazce, ale je to stále zebříčkovitá nervová soustava. Dýchací soustava je poměrně hodně složitá, protože můžou dýchat buď to plicní vaky, žábrami, vzdušnicemi, někteří dokonce dýchají celým povrchem těla, například roztočí a tak podobně. Tak Vlastně podle toho, jak dýchají, tak se potom rozdělují v tom systému, který budeme probírat příště, tedy na pavoukovce, koríše, nebo pokud dýchají takovou zvláštním systémem trubic, tak na vzdušnícovce, ale k tomu se ještě dostanu. Cévní soustava v tomto případě tak je otevřená, zase se vrátím do toho obrázku, tady sarančete, vidíte tady vlastně cévu, taková hřbetní céva, která jako hlavní funguje skoro jako takové srdce, ale potom se rozdá tekutina tak se rozlévá do celého těla, není teda v uzavřeném oběhu, jako jsme to třeba mohli mít u kroužkovců. Um, zelenina, tady vidíte trávicí soustavu, no a když se tady díváte, tak tam je vidět, teda jak vlastně vede od toho uh, ústního otvor. otvor. Uh, máte tady také potom vidět i... Vzdušnice, jo, no, ty jsou tady v tomto případě, teda ten systém těch vzdušnic, tak je tady vidět zeleně. U třeba pavouků, který dýchají plicními vaky, tak je to tady také opět vidět zase, tedy, um, jakoby v fialově uh, v průřezu. Například pavouka. Jinak potom, když půjdeme dále, tak vylučovací soustava, tam se mluví o takzvaných malpigího trubicích, tady to máte napsáno, malpigické trubice, takové rozvětvené trubičky, um, které slouží něco jako takové primitivní, jednoduché ledviny. Potom, co se týká smyslových, smyslové soustavy, tak mají různé tykadla, různé druhy očí. U hmyzu si budeme říkat, že ty oči, když budu tady přejdu až ke hmyzu, tak si budeme říkat, že ty jejich oči tak jsou poměrně zvláštně složené, tedy mohou mít takové zvláštní mozaikové oči. Jo, takže samozřejmě každý z těch jednotlivých zástupců, členovců a každá skupina, tak to má trošičku eh, jinak. Co to se týká také i těch různých hmatových eh, makadel eh, a, a dalších a dalších. Takže to je, co se týká smyslové soustavy. A když se vrátím do toho základního eh, členění, tak ještě potom se musím zastavit samozřejmě u rozmnožovací soustavy. Většina tak jsou Samozřejmě gonochoristé, tedy mají oddělené pohlaví. A teď tady záměrně už si zase listuju učebnicí, protože se dostanu tady k takové zásadní věci. Tedy jsou odděleného pohlaví většinou a jde o vývin. Někteří tak mají vývoj přímý. Prostě z malého ráčka, například z raka, vznikne velký rák. Přímý, bez jakýkoliv larvy. Ale u hmyzu tak je to Problematický, protože tam je vývoj nepřímý. víc, ten vývoj nepřímý, tak buď to je tedy s proměnou nedokonalou, tedy, že to není uh, přes kuklu a Tedy vlastně máte tedy nějakou, například tady vidím u vášky, jo? máte tady prostě nějakou tedy malou larvu vášky, z ní potom se postupně vyvine ten dospělý jedinec. Tedy není tam žádné zakuklení, jo? možná nejlépe je to vidět tady dole. Tady máte vajíčko, pak je teda nějaká ta nymfa, teda ta larva jakoby a z ní teda potom dorůstá ten dospělý jedinec. Takže je proměna nedokonalá. Potom je ale proměna dokonalá, tedy přes více, um, přes více stádí, tedy jsou vajíčka. Pak je larva, která vypadá úplně jinak, než ten dospělý jedinec. Jo, to je vlastně ten největší rozdíl, že vlastně dospělý jedinec a larva vypadají naprosto odlišně. Jo, protože tady v tom případě u toho, u té nedokonalé proměny, tak prostě ta larva je vlastně velmi podobná tomu dospělému jedinci. Jo? Ale tady teda v případě například motýla, no, typicky vajíčko, housenka, z, e, motýl se zakuklí, tady vytváří kuklu, tady třeba máte zrovna vidět kuklu od takárka Feniklového, no a potom tak se z něj teprve e, líhne dospělý jedinec. Takže e, podle toho také potom dělíme jednotlivé druhy hmyzu, ale o tom si potom e, trošku povíme ještě více v té příští odní, až budeme brát jednotlivé zástupce hmyzu. Já se vrátím zase ještě k tomu povídání základnímu. Vlastně my rozdělujeme členovce na tři základní skupiny, o kterých té příští hodině budu mluvit, tedy na pavoukovce, tady máte například zástupce křižáka, dále potom na korýše, máte tady typický zástupce rak, a tedy potom na vzdušnicovce, kde tedy je to hmyz, ale ještě si zjistíme, že to jsou také mnohonožky a stonožky. Jsou také i nálezy starých členovců, a typicky už na začátku roku jsme si, v, teď nevím, jestli v přírodopisu, zeměpisu nebo v, v, v dějepisu, tak jsme si ukazovali trilobity, tedy skameněliny. Právě tady do této skupiny členovců tak také by patřili i trilobiti. My tady máme jednoho z takových příbuzných, tedy ostrorepy, kteří dorůstají délka asi až 60 cm a mají jaký kruný oni, ty byste viděli třeba v Tichém a Indickém oceánu. Takže kdysi členovci už obývali planetu. Tady máte Pána, který se e, nazývá Joachim Barande, e, to byl francouzský vědec, který právě například e, bádal i v Praze na skále a tam, když přijíždíte, tak asi podle něj, tak se jmenuje Barandov. Jo, v Praze jedna čtvrť, e, tak on tam bádal a objevil právě celou řadu nálezů těch skamenělin, tedy e, právě e, prapotomky členovců. No a to je asi k tomu základnímu povídání vše. Zase tedy, jak jsem říkal, máte ode mě poznámky, poznámky si ještě naposledy opište, nebo jestli někteří se vlepujete do sešitu, tak si vlepte. No a tentokrát mám pro vás dobrou zprávu, že už vám nebudu dávat pracovní listy, protože je závěr školního roku a už asi ani vaše morálka není tak silná. Navíc já stále nemám ještě zdaleka opravené všechny vaše práce, ani to nestihnu, takže tím z vám, kterým jsem neslal zpětnou vazbu na to, jak se vám podařily ty pracovní listy, tak se omlouvám, ale Koukám se na mátkově, na některé z nich a odesílám ty, které se mi podaří e, zpracovat. Takže teď už to bude bez pracovních listů. E, přesto potom v tom dalším videu, které si pošleme na zástupce členovců, tak já vám tam potom dám odkaz, alespoň tu školu s nadhledem, abyste si třeba procvičili, pokud budete mít chuť a zájem si to aspoň ověřit, jestli si z toho něco pamatujete. Takže. Tolik ta první část a v té druhé části, kde už budu mnohem méně takto k vám mluvit a už jenom pojedu rychle zástupce, tak tu si potom puste v zápětí tedy zástupce členovců. Takže zatím se mějte hezky a za chvíli naviděnou. Ahoj!